Jsem monstrum na útěku před svou minulostí. Avšak ta mě dohání. Doktor John a já jsme narazili na opuštěnou chatu, přibližně po 15 kilometrech chůze. Oběma nám bylo jasné, že tady prozatím zůstaneme. Po zabití toho obřího ptačího tvora jsme jistě přilákali pozornost dalších kryptidů, kteří to tam brzy přijdou uklidit. Blížil se soumrak a stíny stromů okolo nabíraly na síle. Potřeboval jsem, aby jsme cestovali rychleji. Už v minulosti jsem řekl, že se mi nelíbí myšlenka brát lidi sebou. Jenže John byl inteligentní a byl pro mě mnohem více přínosem než přítěží. Pomalu jsem se přiblížil ke schodům na přední straně chaty. Doktor John byl těsně za mnou a snažil se být co nejtišší. Chata samotná byla ve slušném stavu, ale šlo vidět, že už má něco za sebou. Dřevo chaty pokrývala tu a tam snělá místa a schody, které k ní vedly, byly děravé. Tu a tam chyběl jeden schod. Levé přední okno bylo vysklené a po stranách základu začínala růst lesní vegetace. Nadechl jsem se vzduchu a zavětřil, abych zjistil, jestli v budově nezachytím pach cizí bytosti. Ulevilo se mi, když jsem nic nezaznamenal. Prozatím se tohle místo zdalo být bezpečné. Necítím nic, doktore. Mělo by to být bezpečné. I tak ale buďte opatrný. John přikývl. Zcela zjevně se mnou souhlasil. No, ty jsi odborník. Lehce si odfrkl, až mě následoval nahoru do chaty. Drápy jsem odřízl zbývající část zámku, strčil do dveří a oba jsme se pozvali dovnitř. Jakmile jsme se ocitli v předsíni, postavil jsem se na dvě nohy, protože strop byl tady dostatečně vysoký. Pro případ, že by něco bylo uvnitř, co by maskovalo svůj pach, jsme s Johnem pro jistotu prohledali celý interiér, abychom se ujistili, že tu jsme sami. Ani jeden jsme nestáhli o noční překvapení. Našli jsme jen pavučiny a prach, spolu s řadou starých příborů v kuchyni. Teď už bylo jasné, že jsme jediné bytosti v naší provizorní chatě. Měli bychom si obstarat něco k jídlu, oznámil mi John a přinesl hromadu dříví do starého popraskaného krbu. Samozřejmě, odpověděl jsem. Vlastně mě na tuhle práci nepotřebuješ. Půjdu ven a zkusím něco ulovit v okolí. Uvidíme. Udržovat oheň bude tvoje práce. A lov necháme na mě. Co ty na to? John se na mě podíval, když začal přikládat a vytvářel tak podpal do krbu. Zdálo se, že ho můj návrh potěšil. Tak si pospěš, už je skoro tma. Ne, že bych se o tebe nějak bál. Já jenom... Odmlčil se. Co se děje, doktore? Jen nechci být sám, až se setmí. I když jsme našli útočiště. Nechci, aby to znělo, že jsem nějaký zbabilec, ale... Pozvedl jsem svůj dráb na znamení, aby přestal mluvit. Rozumím. Nemusíte mi nic vysvětlovat, doktore. Pokusím se vrátit co nejdřív. Zůstaňte mezi tím potichu a držte se při zemi. Nechci, aby si vás všimlo něco, co může číhat mezi těmito stromy. S těmito slovy jsem otevřel dveře. Skrčil se na všechny čtyři, zatímco jsem se vplížil do lesa. Jak se postupně stmívalo, získával jsem s tím i své noční vidění. Šel jsem na západ od chaty a neustále jsem větřil vzduch, jestli nezachytím nějaký cizí pách. Především jsem si říkal, že by bylo fajn zavětřit něco většího, například jelena. V hlavě se mi také přehrávala myšlenka, že tady s Johnem nemůžeme zůstat příliš dlouho. Agentura by nás vyčmuchala. Tyhle věci jim šly dobře. Za druhé mi vrtali hlavou ostatní kryptidi. Pokud by zjistili Johnovu přítomnost, byl by ve vážném nebezpečí. Pořád tady bylo riziko, že ho mohlo něco zabít. Vzhledem k tomu, že to byl jen člověk. A za třetí, jsem jednomu Wendigovi zařízení slíbil, že se pro něj vrátím. To vše za předpokladu, že dodrží svou část dohody
a bude se živit jen zvířaty nebo jinými příšerami, jen ne lidským masem. V tomhle lese jsem se nevyznal, takže orientace a sledování, kam jdu, se ukázaly být docela obtížné. V duchu jsem si zhruba zapamatoval, kde je zhruba chata, kdybych se potřeboval náhodou rychle vrátit. Takhle jsem se prodělal křovinami a manévroval mezi stromy, když jsem konečně zachytil něčí pach. Silný, strašně silný, ale známý zápach. Krev. Sledoval jsem stopu, která byla čím dál tím silnější, čím blíž jsem byl ke zdroji. Stopa byla čerstvá a byl jsem si jistý, že nebudu jediný, kdo se k ní vydá. Přede mnou byla nyní mezi stromy velká mýtina, na níž jsem uviděl mohutnou postavu, která stála nebo snad klečela nad něčím jiným. Pravděpodobně to byl taky lovec. Zachytil jsem se jednoho ze stromů na okraji mýtiny a vylezl nahoru, abych měl lepší výhled a zachoval si moment překvapení. Pohlédl jsem k zemi a zjistil, že se z krví mísil nový pach. Bylo to z uhelnatělé maso. Jako by bylo několik vrstev kůže spaleno na uhel. Snažil jsem se rozpoznat, co se na té mýtině děje. A v tom se mi neskytl pohled na něco, co vypadalo jako dvounohý tvor, klečící nad smečkou pěti mrtvých vlků. Všichni byli roztrháni na kose. Buď jim chyběla hlava, půlka těla, nohy nebo uši. Ze dvou z nich byla úplná kaše. Stvoření nebylo příliš vysoké, na nejvýš metr a půl. Bylo však nesmírně svalnaté. Podél paží se mu táhly tmavě modré žíly. Jeho kůže byla nejednotná. Některé části byly spálené, do uhelnatě černé, zatímco jiné byly světle hnědé. Na místech, kde mu chyběly šupiny, měl trsy tmavě zelených chlupů. Na temeni hlavě měl tři zahnuté rohy, bílé jako kosti, které vypadaly být ostré jako čepele. Tvor si všiml mé přítomnosti. Otočil se mým směrem a hluboce zavrčel. Jeho tvář tvořila trojúhelníková tlama plná ostrých, skrvácených zubů. Nad nimi byla řada pěti modře zářících očí. Všechny se upíraly na mě, mezi tím, co jsem seděl na stromě. V levé ruce svíral useknutou hlavu jednoho z vlků. Pod čenichem mu stále vytékala krev. Zdálo se, že tato bytost nemá žádné drápy ani nechty. Jen šest dlouhých, děsivě ohořelých prstů na každé ruce. Můj! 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 Opakoval chraplavým hlasem, s ozvěnou tak silnou, že byla slyšet na míle daleko. Upustil vlčí hlavu a vycenil na mě zuby, čímž mě chtěl vyzvat na souboj. I když jsem zde nepřišel bojovat, už mě to vědělo. Neznal jsem plný rozsah jeho smyslů a schopností, ale nemohl jsem riskovat, že mě bude sledovat zpátky do chaty, kde byl zranitelný John. Udělal jsem tedy jedinou věc, která mi v tu chvíli připadala logická. Seběhl jsem ze stromu a postavil se. Udělal jsem se tím, co největší. Rozevřel jsem své ruce a nechal své drápy naplno vyniknout, jako jsem to udělal už mnohokrát předtím. Kryptid okamžitě zautočil. Nestrácel čas mluvením ani pokusy o zastrašení. Ale byl jsem i na tuhle verzi připravený. Začal jsem uhýbat stranou, když se ten tvor začal zběsile ohánět pěstmi při svém řádění mým směrem. Jeho úder se spojil s kmenem stromu těsně za mnou. Rozdrtil svou silou velkou část kmene a vzduchem začaly lítat třísky. Obtočil jsem ruku kolem jednoho z jeho rohu, zvedl ho a krátce s jeho tělem zatřásl, než jsem s ním praštil do toho rozštípaného stromu. Náraz jeho těla do kmene způsobil, že se strom převrátil a dopadl i s ním na zem, což způsobilo nepříjemně hlasitou ránu v celém lese. Poté, co se vzpamatoval z omámení, mě zaskočil švihem pravé pěsti. Odhodil mě téměř 10 metrů zpět, směrem k mýtině, přímo mezi zdecimovaná vlčí těla. Síla úderu se nepodobala žádné ráně, kterou jsem kdy předtím inkasoval. Ale k tomu, abych se vzdal, bylo zapotřebí mnohem víc. Vstal jsem zrovna v moment, kdy tvor znovu zaútočil.
Zvedl obě své ruce a chystal se mi je vrazit do trupu a rozervat mě tím. Když se mi dostal na ráno, prostě jsem tentokrát skočil dopředu a moje štíhlá postava mi umožnila projít mezerou mezi jeho dvěma předloktími. Prostě jsem ho přeskočil. Nestrácel jsem čas a věnoval mu protiútok. Vrhl jsem se k jeho zádům a zabořil své drápy co nejhlouběji do jeho masa, až zavřískal a vykřikl, zatímco mi na rukou vytekal téměř duhový proud jeho krve. Výkřiky bolesti, v šokujícím kontrastu s jeho vrčením, plným agrese a zloby. Na oplátku mi ten tvor ušetřil rychlý, ale výbušný úder loktem, přímo do hrudi, který mě poslal na zem, až jsem se sklouzl po hlíně. Šlo to na něm vidět. Byl sice rozzuřený, ale zdál se mi zároveň i trochu zoufalý. Z ran, které jsem mu zasadil na zádech, tryskala krev. Zvedl jsem se ze země a vrhl se na řvoucího tvora. Natáhl jsem ruku k jeho obličeji a seknul mu drápy přes oči, čímž jsem ho úplně oslepil. Prudce sebou mrštil, když v tom se ke mně natáhl, aby mě chytil. Manévroval jsem a pohyboval se, abych se udržel mimo jeho sevření, zatímco mé uši stále zaplavovalo jeho bolestné vytí. Držel jsem se na jeho zádech a pokračoval v sekání a trhání jeho tkání. Podařilo se mu mě zhodit ze zad, ale ne dřív, než jsem popadl jeden z jeho rohů na jeho hlavě a vyrval mu ho z ní. Předchozí výkřiky nebyly ničím ve srovnání s tím, co následovalo. Odfrkl jsem se, uchopil jsem nově nabitou zbraň do pravé ruky a naposledy se na něj vrhl. Rok se mu zarazil do temeny lebky tak hluboko, že se mu zasáhl mozek. Pohyb bytosti se zastavil. Dlouze ale slabě vydechl, když z něj vyprchalo posledních pár vteřin života. Brzy se zhroutil na zem a jeho tělo ochablo. Teď už byl mrtvý. To bylo jasné. Protože jsem měl hlad, rozhodl jsem se, že si na jeho mrtvole pochutnám. Po bradě a hrudi mi stékaly spousty jeho podivně zbarvené krve, kterou jsem si po skončení hostiny utřel a vstál. Brzy se k místu našeho chaotického brutálního střetu začala zbíhat zvířata a další kryptidě. Pravděpodobně proto, aby se nasytili zbytky mršin. Všiml jsem si, že z malé bodné ranky na mém pase kape na zem trochu mé vlastní krve. Také mě bolel hrudník od první rány, kterou jsem od toho tvora inkasoval na začátku boje. Věděl jsem však, že se to brzy zahojí. Po chvíli rozhlížení jsem opustil mítinu a cestou zpátky do chaty zabil obyčejnou veverku, aby se i John najedl. Neměl jsem čas už hledat něco většího. Ne, když byl John stále v chatě sám a neměl ani žádné zbraně na obranu. Proč ti to trvalo takhle dlouho? Vykřikl, když jsem vlezl po čtyřech dovnitř a dával si přitom pozor, abych se nepostavil příliš rychle a nepraštil se hlavou o strop. Měl jsem tu smůlu, že jsem se setkal po cestě s kryptidem. Odpověděl jsem. Nemohl jsem riskovat, že mě bude pronásledovat zpět do chaty a objeví tě. Johnův podrážděný výraz se rychle změnil ve výraz vděčnosti, ale také hrdosti. Zdálo se, že to na něj udělalo dojem. Já to však považoval za pouhé oznámení. No děkuji. To by teda bylo asi za mě správné rozhodnutí. Přece jen ty už jsi postrach pro tyhle stvoření. Aniž bych slovně odpověděl, vytáhl jsem mrtvolku veverky, kterou jsem cestou zpátky ulovil. John si ji nechápavě prohlížel, aniž by ho nějak zvlášť zaujalo, co to má před sebou. To je asi moje večeře. Zeptal se, přestože už znal odpověď. Přesně tak. Přitom jsem pozvedl ruku a ukázal prstem ke krbu. Ten teď hořel a v hale se vznášel kouř, zatímco plameny tančily okolo dřeva. No, našel jsem v kuchyni nějaké nože, když jsem dodělal oheň. Vezmu jeden a vykuchám tu chuděru. Oznámil mi. Poté pokračoval a udělal přesně to, co mi navrhl. Stáhl z mrtvého tvora kůže a vykuchal ho.
I když se mi teda nezdálo, že by v tom byl příliš zručný. Jenom na zdokonalení svého řemesla už neměl moc času. Ráno jsme museli opět pokračovat v cestě. Seděl jsem s Johnem u ohně, zatímco on nechal vařit svoje jídlo. Nikdy předtím jsem tohle nezažil. Bylo to uklidňující. Jediná chvíle, kdy jsem se mohl odpočinout, byla izolační cela v zařízení. Zavírali mě tam mezi operacemi nebo misemi. Připouštím, že mi sice dovolili se uvnitř pohybovat, ale nebylo tam nic, co by mě nějak zabavilo nebo jakkoliv stimulovalo. Tehdy jsem to přijal. Vnímal jsem to jako pozitivní věc a nespochybňoval jsem podstatu toho, proč jsem tam byl. Ale teď vím, že čím víc o tom přemýšlím, tím víc se uvědomuji, jak krutí ke mně ve skutečnosti byli. Ačkoliv mě celá desetiletí manipulovali, abych si myslel o tom všem opak. Ale místo toho, abych se soustředil na své vlastní utrpení, obrátil jsem pozornost k Johnovi, který si při přípravě masa klidně zíral do ohně. Doktore, než jsme utekli, v moment, kdy jsem zasáhl do vašeho souboje s tím druhým vědcem, zmínil se, že vaší dceru unesl kryptid. Je to pravda? Johnovy oči se rozšířily, zaskočené tím, co jsem právě řekl. Ale zachoval klid, i když jsem věděl, jak se mu ve tváři objevil výraz zoufalství. Takové zoufalství, jaké může mít jen truchlící otec? Ano, odpověděl tiše. Proto jsem se taky přidal k agentuře, abych vás studoval a dozvěděl se víc o tom nadpřirozenu. O věcech, které tu byly před námi a budou i po nás. Myslel jsem si, že když se z toho naučím dost, tak ji možná najdu. Že existuje byť malá šance, že ji zachráním. Ale je dost hloupé myslet si, že je pořád naživo. Nemusíš se kvůli tomu cítit nějak špatně. Já? Zeptal jsem se. Jeho formulace mě dost zmátla. Ano, ty. Zopakoval. Poslyš, Browne, nepovažuji tě za zrůdu. Vůbec ne. Je mi to opravdu líto, co ti agentura celé ty roky dělala. Všechny ty jejich lži a podvody. Měl jsem udělat něco dřív. Byl jsem prostě jen zatracený zbabilec. Vím, že cítíš a vnímáš, co ti lidé řeknou. A nebo ti udělají. Položil jsem ruku na Johnovi záda a dával se přitom pozor, abych mu neprorazil svými drápy jeho kůže. Nejste zbabilec, doktore. Bránil jste mě a stál jste za mnou, i když vám to nepřislušelo. Pomohl jste mi zdolat hrozbu, která byla daleko za hranicemi vašeho chápání i rozsahu znalostí. I když jste mohl zemřít. Jediný zbabilec, kterého jsem kdy potkal, byla Vestová. Johnovi se na tváři objevil úsměv. Drasticky změnil energii své nálady. Když odpovídal, otáčel maso nad ohněm. Jo, ale díky tobě je pár metrů pod zemí. Zafuněl a upřel oči dopředu. Vytáhl maso z plamenu a nyní již zcela upečeného přinesl do prostřed místnosti, kde jsme seděli. Položil ho na starou látku, kterou pravděpodobně objevil, když jsme se rozlíželi po chatě. Víš, ze všech lidí, které jsem kdy potkal, jsi ty ze všech nejličtější, rozpovídal se John a pohledl mi přitom do očí. Jsem vám vděčný za vaši laskavost, doktore, ale tento svět, váš druh, mě nikdy nepřijme. Bez ohledu na to, jak moc se budu snažit všem dokázat opak, budu v jejich očích jen zrůda. Nic víc. Ale ani to mi nezabrání váš druh chránit. To je od tebe nesmírně šlechetné, Browne, že chráníš lidstvo, které si to ani nezaslouží. Víš, rozhodně nejsme svatí, ale myslím, že ještě možná máme šanci na spasení. Řekl to s náznakem lehkého sarkazmu na konci. Zbytek večera proběhl podle očekávání. S Johnem jsme probírali naše názory na svět a naši aktuální situaci, ve které se nacházíme. Dokonce mě poučil o některých společenských zvycích a věcech, které lidé dělají a o kterých jsem ani nevěděl, že existují.
Jako třeba přátelské bouchnutí pěstí. Což bylo pro mě docela zvláštní, když ještě nedávno říkal, že se používá placák. John dojedl večeři a brzy potom jsme usnuli. I když nakonec spal mnohem déle než já. Vzhledem k tomu, jak jsem byl navržený, mi stačilo maximálně pár hodin. John se provodil právě, když vycházelo slunce. Venku cvrlikali ptáci a okny dovnitř pronikalo ranní světlo. Nestráceli jsme čas. Vyšli jsme ven z chaty a vydali se na cestu hlouběji do lesa. Přičemž John si sebou vzal nůž, který použil předchozí noc k přípravě jídla. Bral to jako zbraň poslední záchrany. Víš? Rone, když mi unesli dceru a já si uvědomil, že už ji možná nikdy nenajdu, uvažoval jsem, že to všechno skončím. Stačilo by pár prášků navíc a bylo by boží tepolesti. Říkal jsem si, že nemá smysl žít, když ji nemám na blízku. John mi to oznámil téměř apatickým tónem. Jako by mi právě řekl, že šlápl na větvičku. Bolest v jeho očích byla však živá. Poznal jsem, že maskuje to, co skutečně cítí. Byl jsem si jistý, že je na to díky svému povolání zvyklý. Vždycky skrýval svůj zármutek v zájmu své práce. Zastavil jsem krok a podíval se na Johna, který se snažil vyhnout očnímu kontaktu. Je mi to opravdu líto. Kdybych tam byl, abych ji zachránil, udělal bych to hned. Prohlásil jsem. O takových zkušenostech nic nevím, ale můžu ti zaručit, že tak, jak tě znám, jsi byl určitě skvělý otec. Blížili jsme se k mítině, kde jsem včera v noci bojoval s tou podivnou bytostí. Všechny zbytky biomasy a části těl byly pryč. Bylo snadné předpokládat, že to divoká zvěř a další kryptidi přišli přes noc uklidit. Zůstaly po nich jen skvrny rozeté krve na trávě. Ježiš, nežertoval se, když si říkal, že si ho pěkně zřídil. Prohlásil John a ukázal o ním směrem. Zdálo se, že ho to docela nastralo, že jsem ho přerušil. Než jsem stačil dokončit větu, opakované šumění a bičování větru mě přimělo otočit hlavu k obloze. John byl nejprve mírně zmatený a přemýšlel, na co reaguje. Ale za několik vteřin později se to dostalo do jeho dosahu sluchu. Do prdele, to je vrtulník! Zašeptal. Okamžitě k zemi. Vystřelil jsem zpátky. Oba jsme se s Johnem co nejrychleji spustili na zem a zalezli za keře, abychom se lépe ukryli. Vědí, že jsme v tomhle lese. Musíme se odsud co nejdřív dostat, než nám odříznou všechny východy, pokračoval John. Říkal jsem ti, že by bylo lepší ten náklaďák zničit. Určitě ho sem vystopovali. Bylo hloupé ho nechat na tom místě. Teď jsme kvůli toho v ohrožení. Vrtulník se několik vteřin znášel nad mítěnou, než se snesl úplně dolů a vystoupil z něj 8 vojáků ve výstroji, kterou jsem moc dobře znal. Šli 4 z každé strany. Po vystoupení z vrtulníku zvídavě kroužili kolem mítěny, zkoumali a prohlíželi si krev, zatímco my s Johnem jsme je pozorovali zpoza keřu. Samotný vrtulník byl osazen něčím, co vypadalo jako kulomety a možná i raketomet s malou kapacitou. Zjevně sloužil jako dopravní a bojové vozidlo. Byli to vojáci agentury. Když už jsme u toho, jeden z nich popadl vysílačku, stiskl tlačítko a promluvil do ní, zatímco se rozlížel po okolí. Hlásí se vám velitel. Tady Ben s týmem X1. Právě jsme na místě a máme důkazy o krmení, které se tady odehrálo. V současné době nemáme žádné konkrétní stopy po subjektu 16A, ani po doktoru Jonathanu R. Dilliardovi, ale pokračujeme v pátrání. Vlastně, šéfe, možná byste se měl podívat na tohle. Když jsem si uvědomil, o čem to tam mluví, cítil jsem, jak se mi v žilách zastavuje krev. Voják ukázal na konkrétní skvrnu krve. Mé krve. Která mi vytekla z malé ranky po střetu s tím kryptidem. Bylo jí ale dost na to, aby byla vidět. Dost možná je jeho.
Přitom se klekl, aby si ji lépe prohlédl. Vezmeme vzorek a odneseme ho do laborky. Necháme pláště, ať provedou testy a udělají taky svou práci. John se ke mně přiblížil a s velkým úmyslem se mi zadíval do očí. Už jen podle jeho výrazu tváře se zdálo, že má plán. Použij své drápy, abys mi roztrhal část pláště. Šeptal a požádal mě, abych mu pomohl s látkou. Jeho nápad mi rychle utkvil v paměti. Udělal jsem, co po mně chtěl, a dvěma drápy jsem nenápadně roztrhl část látky na jeho kabátu. John se poškrábal na tvářích a na čele tak silně, že mu málem tekla všude krev. A pak se dlaněmi otřel o zem a rozetřel si bláto na oblečení a kůže, aby to vypadalo, že právě unikl útoku. Vylez na jeden z těch stromů a zajisti si výhled. Já budu hrát komedii dost dlouho na to, abych je dostal všechny dostatečně blízko k sobě. Pak je můžeš všechny na jednu ránu sejmout. Buďte opatrný, doktore. Kývl jsem na něj. Uposlechl jsem jeho slova a nenápadně vyšplhal na nejbližší strom. John si povzdechl. Očividně nervózní z toho, co bude následovat. Zvedl se a začal pochodovat k mítině. Dával si přitom záležet, aby kulhal a aby to působilo přesvědčivěji. Vojáci rychle obrátili svou pozornost a namířili na Johna své útočné pušky. Čekejte na můj povel! Čekejte na povel! Doktor Jonathan R. Dilliard byl právě spatřen. Čekáme na vaše rozkazy. Vykřikl jich velitel do vysílačky. John pozvedl ruce vysoko do vzduchu, zatímco jsem mu viděl jenom na jeho záda. Cítil jsem jeho strach. Byl vyděšený, ale přesto dělal, co bylo třeba. Nestřílejte, prosím. John je prosil. Vy to nechápete. Subjekt 16A. On mě donutil. Řekl, že mě zabije stejně jako Westovou, pokud mu nepomůžu utéct. Donutil mě, abych ho odvezl a vyhodil tady. Jen tak jsem se dostal pryč. Nebylo jasné, zda mu muži uvěřili, ale stále na něj mířili svými puškami a nepolevovali v ostražitosti. Máme rozkaz zabít 16A, jakmile ho najdeme. Vykřikl jeden z agentů vzadu. Kde jste ho viděl naposledy? Asi kilometr od této mítiny je srub. Mohu vás k němu zavést, ale musíte být prosím opatrní. 16A není jediná věc v tomhle lese, která se nás může pokusit zabít. Přerušil svou řeč tím, že ukázal na všechno tu krev poblíž. Všichni agenti se otočili, podívali se na sebe a přemýšleli, jestli by bylo v pořádku Johna následovat. Byl jsem ohromen jeho schopností zachovat klid, tváří v tvář tak drtivé přesile. Půjdeme s vámi, doktore. Ale musíte nám zůstat na očích. Jestli se pokusíte utéct, nebo uděláte nějaký podraz, osobně se postarám, abyste skončil. Nebo ještě lépe. Možná vás nechám 16, aby si s vámi poradil, než ho taky sejmeme. Muž se otočil a kývl hlavou na pilota ve vrtulníku, čímž mu naznačil, aby zůstal vzadu. John pokynul skupině a začal je odvádět z mítiny směrem ke srubu. Zůstal jsem vzadu a prozatím je nepronásledoval. Chtěl jsem přece jen chvíli počkat. Agenti věděli, že se často a rád přesouvám ze stromu na strom, takže kdybych byl příliš blízko a oni se rozhodli podívat se nahoru, znamenalo by to jistě Johnovu smrt. A potenciálně i tu mou. Je škoda, co se Westové stalo. Byla to kost. Řekl opět velící voják. Opravdu? Myslel jsem, že byla blázen. Odpověděl jeden z agentů na konci řady. Zdálo se, že všichni ostatní s ním souhlasili a několik z nich dokonce kývlo hlavou, aby tohle podpořili. Pokračoval jsem v tichých pohybech, zatímco jsem sledoval muže ze zhora mezi stromy. Čím blíž se přibližovali k chatě, tím víc jsem si je měřil. Tak tohle je to místo, doktore? Zeptal se jeden z nich a namířil přitom hlaveň své pušky směrem k chatě. Ano, prosím.
ale buďte opatrní. Možná je ještě uvnitř, řekl John a předstíral svoje obavy. Agenti zvedli svoje zbraně a pomaličku obklíčili okolí chaty. Dva z nich šli přímo ke vstupním dveřím, pravděpodobně proto, aby je vylomili. Chvíli se na sebe dívali, pak jeden z nich sevřel pušku, třískl do zámku a vyrazil dveře, přestože už jsem ho dávno odřízl. Dvojice vešla dovnitř, aby prohledala interiér, zatímco zbylých šest se drželo v okolí, aby byli dostatečně blízko v případě kontaktu. Začal jsem v zadní části srubu. Rychle, ale tiše jsem se skočil ze stromu přímo na stráže. Než stačil je zareagovat, rychle se mi oba popadl za hlavy a praštil jimi o sebe, přičem jsem použil právě tolik síly, abych je na chvíli připravil o vědomí. Pro jistotu jsem ještě popadl a rozbil jejich vysílačky. Rozdrtil jsem je v rukou a přerušil tím jejich komunikaci. Rychle jsem vyšplhal po zadní stěně chaty na střechu. Hej, slyšel jsi něco? Zeptal se jeden z agentů na pravé straně. Niku, můžeš se uklidnit. Vždycky jsi paranoidní, když jsme na místě. Odpověděl mu ten druhý. Kdyby jen věděli. Když jsem byl na střeše, přesunul jsem se k pravé straně konstrukce. Tiše se naklonil a pozoroval agenty, kteří sledovali stromořadí. Zopakoval jsem stejný postup jako u prvních dvou. Pak jsem se vyškrábal zpět na střechu. Přešel na levou stranu a udělal to celé ještě jednou. Teď už zbývali jen dva. Stále jsem se pohyboval po čtyřech. Dolezl jsem dopředu a pokynul Johnovi, aby vylákal i zbývající dva agenty. Hej, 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 rychle ven! Křičel. Něco se blíží! Oba agenti rychle vyběhli ven a mířili puškami všude kolem sebe, v hořečné snaze zjistit, o čem to John mluví. Co se stalo, doktore? Vyhrkl ten velící směrem k Johnovi. Seskočil jsem dolů a vrhl se na ně. Jednoho jsem praštil o dřevo a nechal ho padnout na podlahu chaty. Ten druhý stačil vystřelit. Než jsem ho chytil, kulka mě zasáhla do pasu a malá loužička mé krve se roztříkla na zaprášený dřevěný povrch pode mnou. Místo, abych ho okamžitě omráčil, šel jsem nejdřív po jeho zbrani. Vytrhl jsem mu ji z ruky a praštil s ní o zábradlí. Přesně tak silně, aby se zlomila vejpůl. Pokusil se stisknout tlačítko na vysílačce a upozornit tak velení, co se tady děje. Ale já byl rychlejší. A svými drápy jsem mu usekl ukazováček a palec dřív, než se jí stihl dotknout. Padl na kolena. Svíral si své pahýly, jak se mu kolem ruky hromadila krev. Chytil jsem ho za krk a zvedl ho přitom do vzduchu. Zatímco jsem se zpřímil. Nech mě jít, ty hnusný parchante. Kroutil se a marně se snažil vymanit z mého sevření. Vycenil jsem zuby. Píchání po střelné ráně mi začalo lehce vadit. Ale nebylo to tak zlé. Brzy se to zahojí. Agenti na misích používali pancéřové náboje, což je přesně to, co mě předpokládám zasáhlo. Alespoň jsem teď měl odpověď na otázku, jestli jsem neprůstřelný. Spíš teda ne. Doktor John ke mně napochodoval se samolibým výrazem ve tváři, zatímco jsem držel stále spírajícího se agenta. Jen bych rád uvedl věci na pravou míru, že jsem s tímhle plánem přišel já, ale bez mého přítele Browna bych to nedokázal. Posmíval jsem mu. Oba jste jen bezcenní zrádci. Nic než dva zbabělci, kteří se nedokážou postavit své odpovědnosti. Ani nevíte, proč plýtváme svými zdroji, abychom vás dostali zpátky. Ale až k tomu dojde, budu s radostí sledovat, jak vás oba popraví vy z růdy. To slovo se objevilo znovu. Zrůda. Bože, jak já jsem tohle nenáviděl. Dřív jsem to zlehčoval a ignoroval případy, kdy mě někdo tímhle slovem nazval. Ale už jsem to přestával tolerovat. Celé ty roky jsem to nechával plavat. Ale teď už ne. Otočil jsem se a hodil s agentem takovou silou, že proletěl jedním z předních oken
a narazil do krbu v hale. Když narazil do kamene, prach se spoza jeho zad vertikálně i horizontálně rozptýlil, než dopadl obličejem na podlahu. V místě, kam narazil, zůstal důlek. Z něho škapala nerovnoměrná vrstva krve. John byl v šoku. Prošel kolem rozbitého skla a pomalu se přiblížil k jeho tělu. Vyhrnul si rukáv, aby zkontroloval jeho puls. Je mrtvý, potvrdil mi John. Ježíši Browne, hodil si ho tak silně, že ho to zabilo. Ne, že bych ti to měl za zlé, ale tohle přece neděláme. Abych byl zcela upřímný, nechtěl jsem toho muže skutečně zabít. Kombinace podráždění ze střelného zranění a jeho neustále arogance ve mně vyvolala vztek. Způsobilo to, že jsem použil větší sílu, než jsem původně zamýšlel. Ani pokrytý neprůstřelnou vestou a svou výstrojí nedokázal zvládnout sílu nárazu. Byl to druhý člověk, kterého jsem kdy zabil. Ale na rozdíl od doktorky Westové, mi tato smrt nepřipadala uspokojivá. Spíše ve mně vyvolala pocit viny, a to i navzdoru hněvu, který jsem vůči němu cítil. Nemusíš se cítit špatně. Nebyl to zdaleka dobrý člověk, řekl mi John, když vycítil změnu v mém chování. Není to tak, že by právě vyvraždil celou jednotku, jako nějaká krvelačná potvora. Věděl jsem, že nemáme čas, abych tam stál a přemýšlel o tom, co se právě stalo. Přikázal jsem Johnovi, aby vzal jednu z pistolí spolu se dvěma vysílačkami, které jsem ještě nezničil, a aby mě následoval zpět k vrtulníku. Pilot stále seděl v kokpitu a ve tváři měl výraz naprostého zděšení, když spatřil Johna a mě, jak se vynořujeme ze stromu na mítěno. Pokusil se vysílačkou požádat o pomoc, ale při mé rychlosti jsem přeběhl po čtyřech přes mítěno, skočil do vnitřní části vrtulníku a chytil pilota za ruku. Zastavil jsem ho. Neřekneš jim ani slovo. Ale pokud se ti rozhodnou kontaktovat, budeš je informovat o tom, že vše probíhá podle plánu. V opačném případě s tebou skoncuju a sežeru tě i s botama. Zavrčil jsem a vycenil zuby, jen pár centimetrů od pilotovy tváře. Vzal mou výhrušku vážně. A to samo o sobě bylo velmi slabé slovo. Vzhledem k tomu, že jsem najednou zachytil pach moči, vycházející z jeho rozkroku. Poté, co John doběhl přes mítinu, nastoupil do vrtulníku a stěžka oddechoval, zatímco svíral pistoli, kterou vzal do ruky a mířil s ní okolo sebe. Vezmi nás na místo 12. Jestli se pokusíš o něco hloupého, vymaluju to tady tvojím mozkem. Přikázal John pilotovi a držel přitom zbraň namířenou na jeho hlavu. Pilot celý spocený a mírně se třesoucí hrůzou vymanévroval vrtulník z mítiny a vznesl nás všechny na oblohu. Krátce na to se ozvala vysílačka. Tady velení, potvrďte prosím stav své mise. Opakuji, tady velení, prosím potvrďte svůj stav. Přepínám. Pilot vytřeštěně těkal očima. John mu přitiskl hlaveň silněji ke spánku. Vytasil jsem k tomu své drápy a máchl s nimi ve vzduchu, abych ho taky zastrašil. Tady vrtulník Y-32. Mise byla neúspěšná. Doktor Jonathan R. Dilliard a subjekt 16A doposud nebyli objeveni či eliminováni. Vracíme se zpět na základnu. I když jsme mu slovně nic neřekli, zdálo se, že to stačilo. Samotný let nebyl příliš dlouhý, vzhledem k prostředku, který jsme pro náš plán použili, než tomu bylo při naší cestě v nákladáku. John měl po celou dobu pistoli u hlavy pilota. Já se pro změnu po většinu jízdy cítil nepohodlně kvůli tomu, že jsem se kvůli své výšce musel v kabině krčit. Zabijete mě? Zeptal se pilot. Přitom se ujistil, že má stlumenou vysílačku. Nezabijem, pokud uděláš, co po tobě chceme, odpověděl John. A co vlastně po mně chcete? Peníze?
Zbraně? Chceme nastolit rovnováhu. Jak pro lidstvo, tak pro kryptidy. Vyhrokl jsem ze sebe. A aby agentura zaplatila za své zločiny. Jakmile se základna objevila na obzoru, nařídili jsme s Johnem pilotovi, aby letěl k jižnímu konci budovy, ale stále jsme se drželi vysoko nad zemí. Nemohl jsem prostě jen tak nakráčet dovnitř a vysvobodit přitom Wendiga. Ne stejně, jako jsem to udělal minule. Tehdy jsme měli štěstí a Johnovi se podařilo ukecat ochranku a vyřadit z činnosti kamery, zatímco já jsem Wendiga přesvědčoval o našem plánu. Nemluvě o tom, že teď byl den a ne noc jako předtím, což znamenalo mnohem více stráží, potulujících se po chodbách. Potřebovali jsme rozptýlení a já věděl, co udělat. Jedna střela z vrtulníku, přímo na severní konec budovy, kde se nachází trezor se zbraněmi. Nejenže by to poškodilo schopnost jejich obrany, ale také by je to odlákalo od klecí Wendigu na dost dlouhou dobu, abych mohl osvobodit toho, s nímž jsem uzavřel dohodu. Vidíme vás, Y32. Chci od vás potvrdit vaše souřadnice. Ozval se opět hlas z vysílačky. Vystřelte raketu! Vyhrkl ze sebe John. Severovýchodní strana. Cože? Zbláznil jste se? Okamžitě! Zavrčil jsem. Z pilotova čela stékal pot, když s roztřeseným prstem stáhl na tlačítko odpálit. Cítil jsem vibrace vrtulníku, když raketa proletla vzduchem a zasáhla určený cíl. Výbuch byl ohlušující. Vzduchem se rozletla mohutná tlaková vlna a okolní prostory zachvátily plameny, které se pak rychle rozšířily. Řekl jsem pilotovi, aby vrtulník udržoval nad střechou budovy a uši mi naplňovaly zvuky rychlých kroků a křiku i hlasu. Alarm se však nespustil. Potvrdilo se mi tedy, že výbuch poškodil systém. Jakmile vysvobodím Wendiga, vrátím se k vám, doktore. Vy teď odsud vypadněte. Leďte hluboko do lesa a počkejte na náš příchod. Řekl jsem spěšným tónem. John pevně sevřel svou zbraň a váhal, zda má udělat to, co se mu právě navrhl. Ale co ty? Běž! Zakřičel jsem. Dřív než se střelí tenhle posranej vrtulník! Vyskočil jsem z boku na střechu a John se zadíval na pilota, který rychle otočil vrtulník a začal se vracet zpátky do lesa. Udělal to právě včas. Už na ně mířili. Cely pro zadržování kryptidu se nacházely na jižním konci budovy, na úplně opačné straně, než kde jsme způsobili všechen ten rozruch. Agenti se hrnuli ven s tím málem zbraní, které jim ještě zbyly. Snažili se najít zdroj toho nebezpečí v oblasti. Mé střelné zranění se už téměř plně zahojilo, takže mi nedělalo velké potíže, když jsem se plazil po střeše k jižnímu konci objektu. Našel jsem venkovní větrací šachtu. Rychle jsem obtočil drápy kolem krytu a vyrval ho. A pak jsem vlezl dovnitř. Při průchodu jsem se vydal do kotelny, na kterou jsem narazil, když jsem se předtím schovával ve zdech. Popadl jsem ten nejobjemnější a nejpevnější ocelový trám, který jsem tam našel, a vzal si ho sebou. Poté jsem se vydal do cely pro zadržování kryptidu, konkrétně pro ty z Wendigy. Po výstupu ze vzduchového kanálu jsem se spustil ze stropu. Už tam stál, poslušně vzpřímený, za silným sklem a jen zíral do prázdna. Ačkoliv když mě uviděl, jako by se zaradoval. Projednou jsem v těch jeho zapadlých očích zelení lebkou zahledl jiskřičku života. Nestrácel jsem čas a začal jsem trámem co nejsilněji mlátit do zdi jeho vězení. Švih za švihem, náraz za nárazem, až nakonec sklo povolilo. Fungovalo to. Přitáhl jsem trám zpět a vší silou jsem se naposledy rozmáchal. Konečně se stěna rozbila. Wendigo si promnul ramena, když pomalu vkročil na svobodu. Tak přece, mluvil si pravdu. Řekl to hlasem, o kterém jsem předpokládal, že je jeho výchozí.
aniž by někoho nebo něco napodoboval. Byl celkem tichý, ale ne extrémně basový tón. Připomínal mi hlasitý šepot průměrného muže. Pojď se mnou, řekl jsem mu. A buď připravený. Možná budeme muset o svou svobodu bojovat. Nezapomeň na naši dohodu. Lidi nebudeme zabíjet, pokud to nebude nezbytně nutné. Když jsem to dořekl, připadal jsem si vzhledem k předchozím událostem skoro pokrytecky. Vedl jsem Wendyka chodbou. Oba jsme běželi co nejrychleji a snažili se přejít k jednomu z bočních východů z objektu. Byl jsem o dost rychlejší, ale zpomalil jsem krok natolik, abychom byli v rozumné vzdálenosti od sebe. Vážím si toho, že jsi pro mě přišel, řekl mi, když jsme se řítili chodbou. Jak jsem slíbil, odpověděl jsem a nespouštěl oči z cesty před námi. Za rohem jsem zachytil pach strážného. Pokud jde o to, proč se nepřipojil ke svým druhům na místě výbuchu, tak mi to nebylo úplně jasné. Když jsme zahnuli za roh, strážný ochrnul hrůzou, když si prohlídl Wendyga a mě. Přeskočil jsem ho a popadl ho dřív, než stačil jakkoliv zareagovat. Praštil jsem mu hlavou o zeď, aby upadl do bezvědomí. V tu chvíli jsme uviděli dveře s nápisem Nouzový východ. Nepřestávali jsme utíkat. Skočil jsem na dveře a vyroval je zven z pantu. Do lesa! Štěkl jsem. Začal jsem se řítit do blízkých keřů a Wendigo mě následoval. Doufal jsem přitom, že je to naposledy, co jsem musel vkročit do té zatracené budovy. Když jsem zachytil Johnův pach, netrvalo dlouho a znovu jsme se setkali. Původně s mým plánem Wendiga vysvobodit úplně nesouhlasil a ani to nijak neskrýval. Pokynul jsem Wendigovi, aby mě následoval do vrtulníku Johnovi a pilotovi, který se mi teď mimochodem zdál být ještě více vyděšený. Viděnou toho, že se na seznam pasažerů přidá ještě Wendigo. A tohle je? Rad vás poznávám. John se poškrábal na hlavě a podíval se na tu jelení palici. Stále ještě váhal nad jeho přítomností. Nevěděl vůbec, jak se má chovat. Wendigo neodpověděl. Jen mlčel a seděl vedle mě na zadním sedadle vrtulníku. John nám řekl, že má místo, kam se můžeme vydat. Ačkoliv z nějakého důvodu odmítl sdělit jakékoliv podrobnosti. Obrátil jsem svou pozornost k Wendigovi, který seděl a nečinně se díval z okna na všechno, co jsme dole míjeli. Zdálo se, že je učarovaný svobodou. Podobně jako jsem to cítil předtím já. Určitě mají v té helikoptéře sledovací zařízení, informoval nás John. Takže tentokrát dám na tvou radu, Browne, a zlikvidujeme tu věc, jakmile dorazíme na místo. Na to jsem jen přikývl. Nespouštěl jsem oči z našeho nového spojence. Zdálo se, že vycítil, jak se na něj dívám. Otočil se ke mně a jeho paroží poškrábalo strop nad ním. Položil jsem mu jednoduchou otázku. Jak ti máme říkat? Ahoj, pastere. Jsem rád, že jsi poslechl povídku až sem. Budu moc rád, když svoje názory vyjádříš dole v komentářích a dáš like nebo dislike. Je to pro mě znamení, jak dál pokračovat a jakým směrem se ubírat. V téhle sérii jednoduše pokračuju proto, že se většině z vás líbila, což je mimochodem moc fajn. Protože mě to baví pro vás dělat. To je jednoduchý. Tak jo, teďka vám popřeju jenom pěkný zbytek víkendu. Nebo jakýkoliv jiný den, kdy to budete poslouchat. Moc si vážím vaší podpory. A budu se těšit u další pasty. Tak brzy. Ahoj.